Já bych poprosil o první příspěvek druhé poloviny vedle mne sedícího Benjamina Kurase a ještě než ho pustím ke slovu, tak se chci jemu velmi omluvit, protože jsme se asi nějak špatně původně domluvili a on si připravil velice dlouhý a krásný a zásadní příspěvek, který by nám vystačil téměř na celou tuhletu přednášku. A teď během první půlky chudáček tady musel strašlivě škrtat a viděl jsem, jak krvácí u toho jeho autorský srdce. Tak se moc omlouvám a zase jemu i vám všem dobré sdělení. Všechny příspěvky v celém šíři a délce bez zkrácení a cenzury dostanete všichni mailem v podobě pěkného PDF zborníčku. A nyní Benjamin Kuras. Dobrý den. Já se omlouvám, že jsem tady jediný účastník bez akademického titulu. Já sice toho magistra, jakého si mám taky, ale u spisovatelů používání titulu je neslušné až nemravné. Takže dále se omlouvám, že nebudu napadat žádného ze spoluřečníků. Nebrž se rovnou pohroužím do překvapení, které nám připravila americká média okolo volby Trumpa. Titulkem epické selhání médií nezávislá britská novinářská instituce The Bureau of Investigative Journalism pojmenovala mediální fiasko amerických voleb 2016. Bylo to selhání ostudné, jaké demokratická žurnalistika ještě nikdy nezažila. Trumpovo vítězství v prezidentských volbách odhalilo, jak hluboko se za Obamova prezidentství i Amerika propadla do neomarxistického totalitního myšlení, a jak nebezpečně jsme se už přiblížili celozápadnímu krachu svobody slova a ovládnutí politiky antidemokratickými koncerny, ohlupujícími veřejnost k podpoře zániku demokracie. V Evropě to sledujeme už nějakou dobu, v Americe to přišlo jako šok. Propad mediální spolehlivosti a věrohodnosti ohrožující svobodu informací je provázen syndromem kognitivní disonance, čili filtrování protikladných faktů a událostí autocenzurou negativně posuzovaných věmů, tak, aby jejich výklad nebo zamlčení odpovídaly našim představám, domněnkám a zážitkům a protikladné věmy se vzájemně nerušily. Kognitivní disonance časem přechází do syndromu zvaného anglicky confirmation bias, čili posilování zkresleného pohledu selektivním vnímáním a aktivním vyhledáváním faktů tento pohled potvrzujících, a ignorováním a zamlčováním faktů jej popírajících. Jednoduše řečeno, lež se nám stane jedinou vnímanou pravdou, která se musí podepírat dalšími lžemi, opět vnímanými jako jediné pravdy. Do jisté míry jim trpíme všichni, většinou bez neblahých následků, ale stane-li se jevem masivním a masovým, končívá ztrátou smyslu pro realitu a racionalitu a vytváří virtuální svět fantasmagorie, poháněné utopickou ideologií, život v bublině mimo skutečnost, vstup do rajonů psychiatrie. Vyhlášením nesprávného výsledku voleb vypukl za poslušné podpory obrovské většiny médií na politické levici běsnění, jemuž konzervativní komentátoři přezdívají Trump derangement, čili zešílení z Trumpa hraničící se vzteklinou. Já tady mám několik stránek těch nejvzteklejších a nejabsurdnějších příkladů, které jsem musel vyškrtnout, ale budete mít v tom příspěvku psané. Obama ještě po Trumpově zvolení vydal stovky zákonů a exekutivních příkazů zatěžujících státní pokladnu o 100 milionů dolarů, aby naplnil prezidentský slib. Z hlediska médií jsou nejdůležitější tyto dvě, podobající se nastolování orwellovské diktatury nad americkými občany. Exekutivní příkaz 12333, paragraf 2.3, uzákonňující sběr informací o občanech a jejich sdílení s bezpečnostními agenturami FBI, DEA a Homeland Security ve formě procedur pro možnost šíření nespracovaných signálů výzvědných informací agenturou národní bezpečnosti. Citát poslou. A zákon s názvem Countering Foreign Propaganda and Disinformation Act 2016, čili zákon na potírání zahraniční propagandy a dezinformací. Ten dává dochodu celovládní přístup, zase cituju,
bez byrokratických restrikcí na potírání zahraniční dezinformace a manipulace, analýzu údajů a rozvíjení a šíření narrativ založených na faktech a protiútok na nestoudnou propagandu. Poslovný citát z amerického zákona. Do několika týdnů po jeho vydání něco podobného zavádí celá Evropa. Když pokroková levice nedokáže zvítězit, alespoň působí rozvrat, aby nemohl vládnout nikdo jiný. Potvrzuje se tak předvolební varování z Pentagonu vyhozeného bezpečnostního instruktora majora Stephena Kochlina. Vy si možná myslíte, že Trumpovo vítězství nebude vaším vítězstvím, ale berte na vědomí, že jeho porážka bude i vaší porážkou. Levicoví progresivisté to okamžitě potvrzují proměnou Trumpova inauguračního dne v orgii anarchie a vandalismu a jejich nenávistné demonstrace ještě dlouho hýří vulgaritou, o jaké se Trumpovi nikdy nezdálo. Z bilance předvolební hysterie nabíhá po volbách americkým médiím ostudou husí kůže. Clintonovou podporovalo 96% novinářů a podobné procento jich na její kampaň přispělo, i když je pravda, jejich souhrnná suma byla v celkovém kontextu zanedbatelná, novináři jsou nejen chudí, ale také lakomí. Huffington Post předvídal Clintonové 98% vítězství, New York Times 85%. Mimořádnou ostudu si utrhl Newsweek předem napsaným článkem o vítězství Clintonové, zveřejněným v den sčítání hlasů, kdy už bylo naopak jasné, že vyhrál Trump. Jedno z mála internetových médií, která nestratila smysl pro realitu, za což se mu spílá prolhaných ultrapravicových extremistů, internetový deník Breitbart, to shrnulo takto. Z nenávistí k Trumpovi hlavní média kompletně odhodila veškeré standardy novinářské integrity a vstoupila v partnerství s těmi nejhoršími extremistickými prvky společnosti. Americká média se ocitla v bublině, z níž přestala vnímat, co se děje, a hlásala, co chtěla, aby se dělo. Masově vyráběla, čemu se už několik let říká junk news, česky nejspíš zpravodajský šmejd nebo sajrajtové zprávy. Na míru novinářské podlézavosti politickému establishmentu si dovolilo upozornit už jen pár regionálních publikací, jako univerzitní Binghamton Review, která si dala práci vystupovat seznam předních novinářů zpřízněných nebo poženěných či povdávaných s pracovníky nebo poradci Obamovy administrace. Jsou mezi nimi ESA jako zástupce šéfredaktora NBC, produkční šéf zpravodajství ABC, prezident CBS, redaktorka zpravodajství ABC a další 15, které tady jmenují. Svým napojením na Bílý dům se už ani netají, pravidelně navštěvují zpravodajskou večeří Bílého domu, se tomu říká oficiálně, kde se tetelí z přízně politiků a dostávají politicky korektní exkluzivní úlovky, čili instrukce k propagandistickému referování, které plní, aby byli zváni znovu. Popisem práce mediálních pracovníků už není držet politiky k odpovědnosti za jejich činy, nýbrž budovat si dobré vztahy s vysoce postavenými politiky, píše Binghamton Review. Média odhodila veškerou loajalitu k americkému lidu a místo toho se zavázala k loajalitě washingtonským insiderům a podává zprávy podle jejich příkazů. Mimochodem, Binghamton University, to je ta, co na ní učí, nebo učil Ota Ulch. Čili oni to možná pochytali od něho. Stávají se slepými nástroji totalitní ideologie pokrokové politické korektnosti, kterou mediální komentátor rabín Ali Spero v internetovém časopise American Thinker definuje takto. Politická korektnost je záměrný nástroj levice na zastrašování konzervativců a nábožensky věřících do umlčení s cílem učinit naše klasické a dějinami otestované názory nelegitimní. Je to strategie zbraně sociální války hrozba těm, kdo nejsou ochotní měnit a vzdát se svého tradičního myšlenkového systému a klanět se diktátům levokracie posedlé totálním ovládnutím našich životů a naší kultury. Nastoluje cenzuru, aktivuje demonizaci a těm, kdo nejsou ochotní podřídit se a omlouvat se, vyhrožuje ztrátou zaměstnání, obory,
společenské přijatelnosti, podnikatelského úspěchu, přátel, pověsti a statusu. Je to liberální verze islámských zákonů proti rouhání, bezohledně vylučující každého, kdo vybočuje z levicových kulturních dogmat. Je to ten nejantiameričtější fenomén naší doby. A já jsem nečetl ještě nikde krásnější definici politické korektnosti. Mnoho regionálních publikací v Americe zahynulo a s nimi vymřeli novináři s lokálními zájmy obeznámení v lokálních událostech židící. Regionální zprávy buď ztratily relevanci, nebo jsou nerelevantně vykládány a podávány novináři velkoměstskými, kteří regiony ignorují nebo jim pohrdají. Tím se vysvětluje neschopnost médií zaznamenat a odhadnout podporu, jaké se Trump těšil mimo velkoměsta. Druhým vysvětlením je bezmezná devotnost a adorace velkoměstských novinářů vůči Obamovi a tím prodloužení ke Clintonové, vnímané jako jeho pokračovatelka. Třetím vysvětlením je jejich podcenění internetových sociálních sítí, kde Trump měl 13 milionů fanoušků jen na Twitteru. Čtvrtým je smečková mentalita, která žene všechny stejným směrem za stejnými náměty a stejnými výklady. Pátým je novinářský elitismus, podvědomá touha patřit k politickým elitám, myslet jako oni, žít v jejich světě, udržovat si jejich přízeň a nevnímat ostatní lidi a jejich frustraci z ekonomického ponížení Obamovými reformami, které způsobily nejvyšší nezaměstnanost od velké krize 20. a 30. let minulého století. Šestým je novinářský vnitřní exil, odtržení od reálného života zapouzdřením v ideologické a společenské bublině a ztráta širšího rozhledu. A sedmým byla novinářská devotnost až patolízalství vůči Obamovi zaslepující média a zastírající fakta americkému národu. Svoboda se nedá uchránit bez všeobecné informovanosti občanů, kteří mají právo a touhu vědět, ale především mají právo neodcizitelné, nezrušitelné božské právo na tu informovanost nejobávanější a nejzáviděnější, totiž o charakteru a chování svých vládců, říkával druhý americký prezident John Adams. K tomu žurnalistika měla sloužit. Fungovat jako detektor lži, protože slovy amerického novináře Waltera Lippmana, společnost, která nemá žádnou metodu na odhalování lží, nemůže být svobodná. Jakmile na tuto svoji funkci rezignuje, přestává být žurnalistikou a stává se propagandou. A tam se dnes řítí. Pravdy a objektivity se v ní už asi nedořežeme, ztratila pro niči, jak ji kdysi varoval George Orwell. Pamatujte si, že za nepoctivost a zbabělost se platí. Nepředstavujte si, že byste mohli dlouhá léta sloužit jako propagandističtí pucfleci nějakého režimu a pak náhle přeskočit do mentální decentnosti. Jednou kurva, vždycky kurva. Že to 20 nevysíláme, teď nikomu neví, protože uvedená sehra pro zasevě televizní vysílání po právu stíhá za ošklivá slova 10. hodinou večerní. Děkuji panu Kurasovi za jeho příspěvek a moc se těším na celou verzi.